Ve studiu je s námi bývalý vynikající obránce ocelářů i železáren Třinec, Lubomír Sekeráš. Jsme tady i s Mílou, protože vy dva jste hodně dobří kamarádi. Pánové, jak dlouho vy se znáte? No, známe se dlouho samozřejmě. Já jsem Luboše jako malý kluk obdivoval, protože je to legenda, takže jsem byl strašně rád, jsme se potom potkali v Třinci vlastně společně a tím, že jsme zůstali kamarádi a že ho teďka vidím, tak o to je to pro mě příjemnější a jsem strašně rád. Tak já děkuji velmi pěkně za také pěkné slovo a já jsem těž byl rád, že jsme si spolu zahrali v Třinci. Bylo to v sezóně 2008-2009, tehdy byl hlavním trenérem Pavel Marek, řekněte, kterého z vás měl trenér radši? Já si myslím, že obě dvou mal, rovnako rád. My jsme to nějak neřešili, protože samozřejmě trenér je o to, aby nás vedl, aby někdy byl přísnější, někdy k nám, jak bych to řekl, kamarádčejší, ale asi ani pořádně nepamatuju, že bychom tohle někdy řešili asi. Lubo, řekněte nám něco na Miloše, něco pikantního, aby jsme to pak mohli použít proti němu. Co si pamatujete z té anabáze? Něco pikantného? No, to nemám nic také pikantného, ale co můžem povedat, tak Miloš je férový chlap, rovný chlap. Jako je velmi dobrý, myslím si, že je otec, že? Tak ono, my jsme s Lubošem velcí kamarádi, takže těch příhod máme spousty, ale asi ne všechny by byly tady publikovatelné, takže, ale je pravda, že jsme to si zažili hodně a rádi na to vzpomínáme, když máme čase potkat. Dobře, Lubo, vy jste zažil úžasnou kariéru na mnoha kontinentech, ale do NHL vám pomohla vlastně ta pětiletá zkušenost tady v Třinci, to vám vlastně otevřelo dveře i do NHL, takže jak vlastně vzpomínáte na to, jak jste v Třinci působil? Tak já na Třinec jedám dopustit a velmi rád na to vzpomínám a to, co jsem tu zažil, tě hokejové roky, tak já len na to rád vzpomínám a myslím si, že to mi pomohlo aj, jak si hovoril, do NHL, ale já si myslím, že aj tie dlhé roky, čo som bol v reprezentácii a za federálu som ešte stihol Československo, takže tých zápasov bolo neúrekom. Co je vaše najkrásnejšia vzpomínka z kariéry? Tak ja som mal veľa spomienok krásnych a či sme boli strieborní na majstrovstvách sveta, na olympiáde, či sme mali nejaké úspechy v klube, v Trenčine, v Třinci. Jako tých spomienok je strašne veľa a rád sa k tomu vraciam. Ešte dokiaľ ako si ešte pamätám. Dokud to ešte ide. Vy ste obarva zažili Václava Varaďu, nejenom ako protihráče v NHL, ale znáte ho i ze společného působení. Jak on je pro tu trenérskou funkci kvalifikovaný? Je opravdu mužem na správnej místě, jak ste ho poznali? Tak pokud jsme slyšeli a nejúspěšnější trenér Třince, tak určitě je to chlap na správném místě. Já znám Vaška dlouhá léta, protože jsme spolu prošli mládežnické reprezentace, takže vím, jaký je člověk, jaká je jeho povaha a to všechno, co používal jako hráč, si myslím, že se snaží využívat i v té trenérské práci a apelovat na ty své svěřence v tom týmu. Já s Milošem souhlasím to, co povedal, přesně, to je Venco a tak, jaký byl na ladě, že neuhol, tak je také, si myslím, rovný a jako trenér. Jak se Třinec proměnil od té sezóny, kdy jste tady spolu společně působili? Jako ještě? Jak se Třinec jako organizace, jak se proměnil? To byla ta sezóna 2008-2009, kdy jste tady společně působili, tak jaký kus cesty urazil tenhle tým? Tak já si myslím, že ten strašný kus cesty jako prešli a to vidíme v této moderné hale, že keď jsme ještě hrávali v té staršej hale, ale byla vždycky plná. Teraz je to smutné, no, že je prázdná ta hala kvůli tomu covidu, ale ten klub se dostal na světovou vlastně špičku. Jaký vlastně máte osobní vztah k Třinci? Jak rád se sem třeba vracíte? Vracíte se sem za někým nebo do města jako takového, protože ho máte rád? Tak já se tu vždycky rád vracím, já to jsem už aj dneska hovoril, že to mám taky druhý domov a mám tu strašně veľa kamarátov a aj vlastně vo vedení od Jana Modera, Tomáša Chrenka, Honza Peterek je tu manažérom, takže veľa tých spomienok je tu krásných a preto sa tu rád vracím a som rád, že takýto vzťah máme. A kde na vás může běžný fanoušek v dnešní době narazit? V dnešnej dobe? Tak to doma. Doma na zahradě. Až přijde ta doba normálnější, tak kde na vás může narazit, kde se pohybujete?
Tak já sa vlastne venujem Európskej univerzitného hokejovej lige, takže ten čas trávim v kancelárii, alebo keď sa dalo cestovať, tak som cestoval a vybavoval nejaké veci ohľadne ligy. A sem tam, keď má tu Honzo Peterek zavolá na zápas, tak rád dojdem a pozriem si nejaký ten zápas tu v Třinci. My jsme s Milošem probírali tuhle tu sérii v předzápasovém studiu, ale zeptám se i na váš názor. Kdo je pro vás větší favorit, jestli Třinec nebo Mladá Boleslav? Tak povedal jsem klamal, že jsem nepovedal, že Třinec. Já si myslím, že Třinec a vím, že tento rok tuším ani nevyhráli zápas v základnej časti s Mladou Boleslavou, ale já verím, že jak sa hovorí, že play-off je úplne iná liga, jak základná časť, takže ja budem fandiť a verím tomu, že Třinec to víťazstvo na svoju stranu strhne.